víš, už dlouhodobu ti chci něco říct. Jsem teplej. Jsem teplej. Čivo. Celkem rána. Ale tak myslím, že se mezi námi nezmění. Pokud jsi tak šťastný, tak jsem rád za tebe. Jsem teplej. Čivo. To se ti fakt nepostaví, když vidíš holku to? A tak? Tyjo. Fakt ne. Jsem teplej. Buzno. Jsem teplej. Jsem teplej. Ty vole, ten teplouš, ta zasraná teplou! Čau, kluci. Čau, kamaráde. Jsem teplej. Ty vole, žádný problém. Moje prdel, tvoje prdel. Jsem teplej. Sakra. Já si spadl klíče. Jída. Můžu se přemuset ohnout. Jsem teplej. Jsem teplej. Tak jo. Jsem teplej. Fakt? Nekecej. Už jsme psi. Jsem teplej. Ja, ich reiß du fach zu ihr anus. Nein, nein, nein.